Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska tady mám s sebou svoji úžasnou studentku Sandru, která se se mnou vzdělává v rámci online klubu pro samouky už několik měsíců. Dnes jsem si ji pozvala, aby se s vámi podělila o svůj příběh a taky, aby vám dala zpětnou vazbu na to, jak vypadá spolupráce se mnou. Sandra udělala už obrovský pokrok a především ten mentální, protože to není tak dávno, co pro ní bylo nepředstavitelné, že by bytěn řekla jedno slovíčko v angličtině, a teď je pro ní mluvení pomalu denní chleba. Navíc je extrémně inspirující v rámci jejího odhodlání, protože já osobně miluju sledovat, jak konzistentně plní úlohy v rámci klubu a když jí náhodou sem tam pár úloh uteče, tak je vždycky plně dodělá a doplní. A je zkrátka krásným příkladem toho, že pokud jste konzistentní a vytrvalí, tak výsledky se začnou dostavovat. No a o dalších detailech její cesty vám už určitě poví sama, takže já rovnou přejdu k věci, Sandro, a vezmeme to od úplného začátku. Proč jsi vůbec rozhodla pustit do učení se angličtiny? Ahoj Eliško, ahoj všichni, co se budete dívat. Proč jsem se rozhodla učit anglicky? Tak já jsem angličtinu z začátku opravdu strašně nesnášela. Díky škole, která to neuměla podat, která prostě opravdu ty učitelé byly anglicky zdatní, ale neuměli nám to předat jako dětem. Hmm. A samozřejmě i ten tlak, nevím, jestli to zná někdo ze strany rodičů, byl strašný, kdy mi všichni říkali, musíš se učit anglicky, musíš se učit anglicky, musíš se učit anglicky, nebo budeš vytírat záchody na Václaváku. Pak mi říkali, ani ty záchody na Václaváku nebudeš vytírat, protože tam se musí taky umět anglicky. Hodně cizinců. Takže jako opravdu ten tlak i z té strany rodiny byl veliký a vytvořil ve mně strašný blok. A já jsem opravdu se jako zařekla, že nechci angličtinu. Ale samozřejmě přišly ty bariéry, přišly problémy ve směru, když chcete žádat místo pracovní. Umíte anglicky, umíte se anglicky dorozumívat. A další, kolika lidem se stalo to, že vás někdo zastavil na ulici, zeptal se vás, kde je tady nejbližší cukrárna, nebo kde je tady prostě vlez do metra. A já jsem opravdu nevěděla, jak těm lidem mám odpověď, takže moje odpověď byla I don't know. To bylo jediné, co jsem uměla. Vždycky jsem to tak jako vyhrkla ze sebe, se stám, hlavně, když se mě na nic neptá. Protože já jsem opravdu byla z toho úplně, úplně vyřízená. A začala jsem se vzdělávat právě, protože ta angličtina je furt mezi náma každý den. Takže chci si stáhnout novou aplikaci do mobilu, je v angličtině. Čekám na nějaký seriál, na nějaký díl seriálu a žiž, ono to není ještě přeložený a nemá to ani titulky, bože, co já budu dělat? A teď čekám nervózně, kdy se na to budu moc podívat. Nedej bože, když mám nový programy v počítači, tak to je tak ořezaný v češtině, že prostě většina těch dalších funkcí je v angličtině. A furt pořád ta angličtina se tam zasahovala do toho mého života a další přítel chce cestovat. Takže zase, jakmile vytáhnu paty z republiky, potřebuju se nějak domluvit. Moje bonusová dcerka, která prostě kouká na YouTubeko, že jo, tak oni jako ty děti, si počítač a tohle z toho YouTubeko. A teď ona mluvila na mě barvičky jenom v angličtině. Říkám, no jak si musím umět odpovědět tomu malému dítěti. A opravdu se mi stávaly taky ty trapné situace, kdy jsem nebyla schopná nikomu nic říct. Přišla jsem na pohovor a první bylo, umíte anglicky? A já, no víte, já se dokážu se psát, ale jako nedokážu mluvit. A opravdu to bylo strašně ponižující pro mě, když jsem si říkala, a dost, musím s tím něco začít dělat. A tebe jsem začala sledovat na Instagramu, kde mě ty příspěvky byly tak inspirující, tak úžasný, taký plný energie. Já jsem si říkala, ta ženská tak strašně veluje tu angličtinu. To je úplně bomba, já bych to chtěla taky. A každý ten typ novej, ten, já říkám, takový špek, jo, tomu říkám ze sebe. Jo, to je super, to jsem se ve škole naučila a to je bomba, to se dá použít. A pak jsem si vlastně tě našla na YouTube, začala jsem tam koukat a pak vlastně jsem si říkala, no tak se ještě rozmluvíme a máš úžasný programy. Prostě pro začátečníky a tak. A já říkám, tak dobrý, začnu minikonverzačkama. Začala jsem minikonverzačkama, dostala jsem úžasnou lektorku Domču, kterou chci tím pozdravit, děkuju. Kterou fakt miluju, která
první hodina byla opravdu o tom, že jsi mi řekla, Domi, já neřeknu ani slovo, prostě v angličtině. Ona říká, neboj, to ty zvládnem. Dneska mluvím 45 minut, mluvíme někdy o velice těžkých tématech, kdy prostě hledáme společně slovíčka, protože ne všichni známe slovíčka, které mě třeba zajímají bylinky, slovíčka typu kostival a bezinka a takovýhle. Ale je to strašná sranda a mě to strašně baví. A naučila jsem se jednu zásadní věc a to je ta, že chyba není špatně. Že to je zkušenost. A ze školy jsme všichni, nebo aspoň já měla takový ten bod, chyba je strašně špatně. Já přece nemůžu dělat chyby. Já musím mít všechno bezchybný. Mě ve škole neřeknou, chyba je dobře, naučíte se to. Prostě jako posune vás to dál. A naopak ta chyba vám řekne, boom, bác, jste dole, že jo. A díky tomu, jak prostě jsem koukala na ty malý videa, a pak jsem šla do těch konverzací a říkám, jo, ještě by to chtěl to psaní. A teď jsem vlastně šla do toho online klubu, ze kterého jsem z začátku byla úplně mimo, protože jsem nevěděla, jak to dělat, co dělat a tak. A pak jsem se tak jako, opravdu každý den jsem si říkala, dobrý, tak ještě tenhle úkol a to. A když jsme byli na dovolení, říkám, no tak na to nešáhnu. A pak jsem si každý den zase udělala 2-3 úkoly navíc. A super. A nový aplikace, nový typy, způsoby, jak se učit a idiomy je super, prostě za mě perfektní. Hrozně mě to baví. Já mám vykroucenou hlavu, protože celou dobu jenom musím kývat, že s tebou naprosto souhlasím a zároveň se tady dojímám a když se vrátím úplně na začátek, tak přesně ty důvody, co popisuješ, tak si to krásně vystihla. To jsou podle mě ty nejčastější motivátory, se kterými se tak v rámci spolupráce se studenty setkávám. A je pravda, že když si člověk vlastně uvědomí, jak ta angličtina je důležitá pro ten praktický život a už to není jenom, že ve škole ti někdo říká, že to je důležitý a že rodiče ti říkají, že to je důležitý a tak tě jako straší, ale vlastně sám se na to ten člověk přijde a už není omezený tou školní výukou, která spousta lidí se naučil anglicky ve škole, ale většina ne. Takže většina má ten řekněme, zážitek spíš negativní a když zjistí, že to jde jinak, třeba jako ty jsi zjistila právě na minikonverzačkách v online klubu pro samouky, tak to najednou jde. A rovnou vlastně, když navážu teď na ten online klub pro samouky, protože hlavně kvůli tomu se dneska tady setkáváme v tomhletom rozhovoru, tak mě by zajímalo, co se třeba pro tebe hlavně změnilo po tom, co jsi do klubu vstoupila, ohledně angličtiny samozřejmě. Změnilo se to, že ty věty dokážu sestavit v angličtině, aby měly hlavu patu. A vždycky, když je tam právě nějaký ten nový typ, tak já chodím a furt si ho opakuju a pak běhám za přítelem, říkám, já mám nový typ, ale podívej se. A on jako, ježišmarav, zase. A změnilo se i to, že jsem třeba přestala dělat Duolingo. Protože jsem jela v Duolingu a furt jsem se to učila jako na Duolingu a říkám, ty to je chyba. Tady prostě jako jsem jako poskládám to špatně. A když jsem si to poskládala správně, tak mi to vyšlo a říkám, no tak to já nechci dělat. Tuhle aplikaci nechci. Jako je super pro začátečníky na to naučit se návyky určitě. Ale tím, že já jsem z Duolinga přišla na klub, tak prostě ten návyk tam byl a je to mnohem lepší pro mě. Protože třeba zpětný překládání jsem se slyšela poprvé u tebe. A je to teda strašná fuška. Jo. Ale úžasně, já jsem nad tím strávala 2 dny, ale prostě mě to hrozně bavilo. Já jsem místo toho, abych koukala večer na televizi, tak prostě já jsem jela se slovníkem a teď jsem si to překládala. A doma mi říkají, co děláš? Já říkám, no překládám si, protože mě to baví. To je super, že zmiňuješ hlavně tu zábavu, na tobě je to teda extrémně vidět a mám z toho fakt obrovskou radost, protože když to člověka baví, tak to jde tak nějak, jako nechci říct samo, vždycky je to částečně i dřina, ale jde to rozhodně s nás a jako ze své zkušenosti vidím ten hlavní důvod zatím bavením právě ta různorodost, že to není furt to stejný jako v tom Duolingu, že každý den klikám na ty slovíčka, aby se z nich stala věta, ale že to je hodně pestrý, že někdy je to jeden typ, pak je to zase zpětný překlad, pak píšeme něco, pak mluvíme, pak slovíčka a tak podobně. Jo, já musím říct, že třeba my máme doma to, že partner jede v Duolingu a já jedu vlastně všechno z toho klubíku.
A máme tam třeba vlastně odkazy na články. Máme tam několik úrovní a já si strašně ráda pročítám, pročtu si první, druhou, třetí a která jako je taková, jako který nejvíc rozumím, tak to si říkám, jo, to je dobrý. A říká jsem, pojď si to přečíst. A on mi řekne, no když já nevím, jestli bych tomu rozuměl. Já rozumím těm frázím z toho Duolinga, ale nevím, jestli bych rozuměl jako psanému textu víc jak po pár větách. A říkám, no ale děláš to 260 dní, to už by si ale něco jako mohl umět. Říkám, já rok dělám tohle a rozumím tomu. Tak je prostě vidět, že tam posune tam úplně jiný. Jo, to Duolingo určitě, přesně jak jsi zmínila, má svoje výhody, právě ta gamifikace k tomu vytvoření si toho denního návyku, ale jakmile už člověk není úplný začátečník, tak už bych spíš doporučila se někam dál posunout a třeba ten online klub pro samouky je v tomhle tom super varianta, že není tak drahý, ne každý si může dovolit individuální lekce a není tak časově náročný, aby u toho člověk musel strávit každý den hodinu a podobně. No a určitě. Povídej. Chtěla jsem říct, že za to, jak když si vemu, co všechno se jako zdražuje a co všechno jako je drahý, tak si říkám, že tady je za málo peněz opravdu hodně muziky. To mám radost. Já se snažím to právě nechat zrovna tuhletu službu finančně dostupnou úplně pro každýho a potom jsou samozřejmě jiný prémiové služby. A ta otázka, kterou jsem chtěla hned položit, bylo právě, jestli tě na online klubu pro samouky něco překvapilo. Překvapilo mě opravdu ty typy, který tam vždycky dává, že tam něco, ty idiomy, jak se používají a ve takový, jak bych se říkala, tam jsou malý rozdíly, ale ve finále je to velký rozdíl v tom překladu, v tom, jak se to používá a to samozřejmě opět nás nikdo neučí, nikdo tu angličtinu nedává do té praxe a člověk se pak může najednou v situaci, kdy se potřebuje zeptat, kde je na konci ulice nějaká, nevím, nějaký obchod, tak najednou prostě to řeknu špatně a řeknu a pošlu něco někam úplně jinam. A myslím si, že tohle je prostě super. Tady ty výrazy, tady ty věci ze života, kdy jdu nakupovat, kdy se chci jenom podívat po těch obchodech a nechci vlastně nakupovat, kdy jdu prostě účelně na to jídlo a tak, tak to je prostě super. To je super věc, která je lepší, než když jsme se ve škole biflovali opravdu ty slovíčka a neuměli jsme je vlastně prakticky použít. Oni se hodili do té lekce, ale potom už jsme vlastně jako Jo, to praktický použití, ten převod teorie do praxe chyběl. To je taková klasika. A ještě otázka na závěr, Sandry. A komu bys klub doporučila? Všem, co mají blog, co se bojí mluvit, co se bojí psát, co se bojí vůbec se na tu angličtinu jako zaměřit, protože co můžeme ztratit? Dobře, pár stovek, ale můžeme zjistit, že tu angličtinu teda opravdu nepotřebujeme. A nebo naopak zjistíme, hele, to je super a já vlastně tu angličtinu mám rád a dělám v ní pokroky a dokážu se domluvit. Nikdo nepotřebuje mít zkoušky, jako máš ty, že C1 nebo C2, nebo co to člověk potřebuje k učení, ale k tomu, aby se to rozuměl. A to je prostě hrozně, hrozně potřeba, obzvlášť v době, kdy se lidi mísejí po celém světě a myslím si, že to jako je hodně, hodně potřeba. Souhlasím s tebou hlavně v tom, že málo kdo potřebuje C1, C2, ale pro to běžný dorozumění mnohdy stačí B1, B2, je to ta praktická angličtina ze života a není zase tak náročný se na tuhletu úroveň dostat. Sandry, jsi zlatíčko, já si myslím, že každý, kdo na tohleto kouká a dokoukal se až sem, tak jestli bych měla vypíchnout jednu věc, tak přistupujte k angličtině se stejným nadšením jako Sandra a věřte mi, že těch výsledků dosáhnete, protože když budete přesně v téhletý pozici pomalu dítěte, a nemyslím to jako urážku, ale nadšenýho dítěte, že další typ, další hračka, další věc, tak ten úspěch se 100% dostaví. Děkuju, Sandry.